Krádež století z roku 2007, která byla provedena jednoduchým, avšak zároveň neuvěřitelně účinným scénářem, je dodnes největší krádeží v českých dějinách. Sobota 1. prosince 2007, na první pohled nedobytná budova bezpečnostní agentury G4S Cash Services, která se specializuje na převoz hotovosti a cenin. Budova byla ale ve skutečnosti téměř nestřežená. Kromě vrátného se o trezor, který ukrýval obrovské množství peněz, staral jen jeden člověk. Tehdy 33-letý František Procházka. Ten byl vzorným zaměstnancem, jenž byl na obsluhu trezoru povýšen pouze po 26 směnách. Nikdo by tehdy nepředpokládal, že během jediného dne dokáže ukrást svému zaměstnavateli 500 000 000 korun. Jeho plán začal, když přišel na směnu a šel na kávu za operačním pracovníkem. Zřejmě se pokoušel zjistit, která kamera sleduje okolí trezoru, protože ji krátce poté zakryl. Ostatní kamery nechal běžet, šlo mu jen o to, aby nikdo neviděl v přímém přenosu, jak se dostává do trezoru. Procházka neničil ani žádné důkazy, protože mu bylo jasné, že policie stejně přijde na to, kdo peníze ukradl. Existují tak záběry zachycené z okolních kamer, na kterých přenáší 100 miliony korun do tašek, pytlů a kontejnerů. V 8.55 přijela k budově dodávka s logem G4S, vypadající jako oficiální vozidlo společnosti. Dodávku řídil Milan Čermák, který působil nervózním dojmem. Byl tak nervózní, že do budovy zvládl zacouvat až na potřetí. Vrátný měl prověřit každého návštěvníka, ale jelikož ho na příjezd dodávky dopředu upozornil Procházka, neobtěžoval se a dodávku pustil. Během 4 minut byla dodávka zpět venku, avšak tentokrát o více než 100 kg těžší. Čermák si odvezl přesně 540 milionů 891 700 korun. Procházka věděl, že musí směnu dokončit, aby měl šanci na úspěšný útěk. Tato strategie se mu vyplatila, protože kolega, který ho přišel vystřídat na směnu, nevypozoroval nic podezřelého. Až když mu další den ráno končila směna a on šel zkontrolovat úložné boxy v trezoru, které byly prázdné, okamžitě kontaktoval zaměstnavatele, který následně informoval policii, avšak v této době měl Procházka 15-hodinový náskok. Dopravní kamery ho zachytily na dálnici u Frankfurtu nad Mohanem. Bílou dodávku, kterou použil k naložení peněz, našli odstavenou v pražské Libni. Milana Čermáka se policii podařilo spojit s případem díky pachovým stopám z dodávky až v březnu 2008. Další důkazy se našly při zatýkání v jeho počítači a také bylo u něj doma nalezeno přes 3 miliony korun v hotovosti. V dubnu 2012 ho soud poslal na 9 let za Mříže. Odseděl si necelých 6 let a od roku 2017 je opět volný. František Procházka po svém útěku téměř zmizel ze světa. Ačkoliv byla na jeho hlavu vypsána odměna ve výši 2 milionů eur, zdá se, že se mu podařilo uniknout spravedlnosti. Podle informací policie absolboval před krádeží výcvik přežití v Izraeli a v průběhu let se objevily stopy na různých místech po celém světě, včetně Dominikánské republiky, kde údajně existuje komunita bohatých zločinců. Někdo tvrdí, že Procházka je dávno mrtvý, nebo že byl pouhým prostředníkem tohoto zločinu.